Dobrý večer, vítejte na pravidelné po zápasové tiskové konferenci. Jako první mám vždycky slovo tajného hostu, tak já poprosím pana Kočerového krátké hodnocení na pozornost. Tak my jsme viděli, že když jsem včera, to bylo hodně těžký. Na začátku určitě by jsme ten bod brali, ale bude to takový průběh, tak si myslím, že to je něco nemálo, jako nechci mi zase k tomu být skromný. Vyšel do těch 50 minut, to bylo dobrý. Pak najednou se šel zastavovat, že času míra, když jsme došli, když to bylo má do třech. Ale jo, tak soupeř měl svoji kvalitu. Jak říkám, my jsme to asi propásli, ta první třetina byla vyrovnaná, ta druhá třetina si myslím, že jsme tam měli 5-3 a tam jsme to jako docela propásli a měli jsme vlastně 5-4, tam nám nebyl regulární gol uznaný, ale tam jsme měli tam jednou gola, no. Tak už to už to mě rozhodně nájde. Díky, trenér Rosol a jeho hodnocení. Zase zápas byl od začátku takový rozkouškovaný, a to bylo s těma zraněníma, že to tam dostávali hráči, že nebo diskuzema většinou s rozhodčím. Nebyl to hezký zápas tady v tom. My jsme se dostali do rozkluzu o dva góly, nakonec jsme to ubojovali. Nakonec jsme rozhodli, bylo to obrázení přesně, než to bylo v Litoměřicích, kde jsme o dva góly vedli, kde jsme o dva góly vedli my a jsme prohráli, takže dneska si to tak vrátí. Ale nebyl to moc hezký zápas. Díky, prostor pro vaše dotazy. Tak jestli jste měli ten tah s kápičem připravený nějak dopředu, nebo jestli to byl momentální nápad? Dopředu. Takže on to viděl taky. Nevěděl. On to neviděl. Ale my jsme to věděli. Trenéři. Jestli nějaký dotaz? Můžu ještě jeden na oba trenéry, jestli jste se mohli vyjádřit k té situaci, jak dostal Pajič 5+ do konce, k tomu? Já se fakt rozhodčím nedal, nevím, to dneska mě nemám ani vyjádřit. Ale to bych zase dostal. Zdravize je zakázáno, ne, tady mám děma. Dobrý, díky za to. Nestačili se tam dělat. Díky, ještě pan Petra, Váďa Škoda se konečně chytil. Ten třetí gol. Tak jsem určitě správně, že dal gól a pak můžu dal teda druhýho teďko. Doufám, že mu to na psychice, že mu to přidá na psychice. Díky. Ještě nějaký dotaz? Není dotaz, takže díky.